Čím je tady krásný video. V Netočka, jeskyni, která se jmenuje... netočka, No, teďka to krásně svítí. Ano, opět, jo? netopírka. Netopírka. Na to nič. A teď je posílám to netopíra ještě tam. Kde to je, Tam byl prosím? tady někde, počkej, jo? Kde? Tamhle je schovaný, jo? Ale probuzíme si to na radě. Neboj, neboj. A ty spinká krásně. Nehubí. Necháme ho spinkat, ale je krásný. Bojíš se? Neboj se. Naprostá tma všude kolem dokola. Jo, jeskyně, jeskyně, co mi dáš krásného? To je pěkný ten vodopád. Taková, doporučuju ty ochozky, taky něco podobného. Takový terénový ochozka, jeskyně. Tohle vlastně slepý rameno, ochozka jeskyně. Tady tohle No. rameno, tady toto, tady je slepý rameno, tady. Ty průchozí ale na většinou na kolenách až leží. Tam v té počáteční části téhle netopírky, tak tam je potom taková skulina, kterou by se dalo projít do horské jeskyně. Jenže to bychom museli být jinak Oblečení a připraveni, připravení jako protože ta skulina je jeskyňáři. hodně úzká. To bychom museli být jinak oblečení. A jinak vytrénovaný a nemít strach se topírů Ale a... to bude jako vaše zvědá, to bude víc jako víc slouzat. Ale viděli jsme, když jsme tady byli, tak jsme viděli takový zašpiněný borce, jak Lezli? vrací se z jeskyně. Aha. Jak Takže se to, tam dá dostat do té tak, jeskyně. procházeli se. Že oni šli nejdřív asi tudy do Hoské, a Jo, pak tady se dá šli. sejít, jo, tady. A to se dá přímo dojít do té jeskyně. Jo, i když Jo, tady na to další, dobře. když se Ale začíná, leží, no. tak bychom se tam mohli podívat, ale musíme Jo, dá se to, se ale leží, no. pod spatou mezírkou, to vám pak ukážu. To bych nechtěl se dát. No to je taky, no. Většinou leží, no. To by člověk musel být hodně odvážený, teda. To je to hezky tam to. A ty bys byl Romče odvážený. To je to já, stýká dolů, že? to já tady snahám. Tady znám jak. Je dobře, že tam vandalové není. Je to krásný útvar. Tady. Je no. To by bylo spíš. To je takový krásný, hezký, tak osvětlený. Takhle. A že se to i třpítí takhle, to je tak. To je krásný, ano. Krásný. To jsem nečekal zde. To jsem nečekal, tenhle to. A vždy, vy vždycky vymyslíte nějaký nápad. Musíme. Ale úplně super, vej, tohle to. To jsem... Když to známe, tak to dáme, ne? To mora si krásný. To je vodopád. Je krásný to, hezky to je se obraz. Byli. A to fakt si sítí ta Jeskyně to jsou okolo. obrazy. Mně se líbí na to, co svítí Petr. To je pěkné. No, na, jakoby na ten vodopád je takový, to je pěkný, že? Tady. Ano. Jo? Však to natáčím všechno. Budeš mít video. Krásný videjko. Jak se nám kouří z pusy, že? Ano. Tady to je komínek. To je úžasný, ty jo. Tady je jiný kamen. Tam občas někdy spadne. To se ne. Dobré, jak si bro, to je úžasný. Tady tohle, to je hezký, no. Ty jo. To je krásný. Tady další vodopád. Tady tohle máš hezkou fotku, ty jak jsi vatel. Tamhle to je vodopád. To si dívej tohle. A tam dozadu budeme až. Až to prohlízem z jiného úhlu, pak zase najdeme jiný útvary. Jiný útvary. Takový podobný ve svým svojí morasní krasu Gdanska. Tak nezaplacení. Na Přesně tak, ano. Bácáka, ocho, Teď se vrátíme. Polovíčka. Vrátíme zpátky mezi šaliny a autobusy. A zbatek ují. Přesně tak. Tak to je úžasný. Je to se tam úplně třpítí tam. No. No. Vidíš to? Ano, ano. To je stříbro, to bychom oloupali, tak jsme bohatí. To by se nám hodilo.